Nestává se to tak často, abyste mohli vidět prvorepublikovou vilu v původní zástavě Prahy za cenu pod 20 milionů. S o to větší radostí vám chci sdělit, že navíc tato vila je po zdařilé rekonstrukci. Pokud máte rádi prvorepublikový styl a zároveň moderní materiály, pokud chcete klid a přitom skvělou dopravní dostupnost, pokud si chcete užívat zahrady a přitom bydlet v Praze, tak zcela jistě se brzy uvidíme. Vila v pražských Řeporyjích se nachází na pozemku 518 metrů čtverečních. Podlahová plocha 176 metrů čtverečních, ke které patří dalších 7 metrů terasy v horním patře, se rozprostírá ve třech nadzemních podlažích, přičemž dispoziční řešení 4+KK příjemně odděluje pracovní, obytnou a klidovou část domu. Nadchla vás moje realitní ochutnávka? Zavolejte a domluvte si prohlídku.